Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z Pets Go a dnes si tady otevřeme posledním upgradeíček, který máme tady v tom stromu. Jo, bliká tady krásná tato jednička, takže to tady na nás čeká a plus si ukážeme, jak si nadupovat pety, abyste mohli být třeba dva nejlepší, který jste chytli a tím pádem se vám tadyhle zvýšilo tohleto štěstíčko. Ale půjdeme postupně, půjdeme nejdřív si udělat ten poslední upgradeíček, který nám chybí. A je to v prkínkách, takže skočíme do Hourboardíčku a jo, tady ten obrovský Pegasus tady na mě čeká. Takže tohleto je poslední upgrade, který jsme mohli získat a teďka budeme muset čekat do pátku, co si kluci pro nás připraví, protože tady to vidíte. 294 z 294 je kompletní. No ale jdeme se podívat i na to, jak si naduplikovat pety. Jak si můžete všimnout, u mě já mám nejlepšího peta tohletoho Georgička a plus tohletoho Wolverinka. Tyhle ty dva mi dávají plus nějaký boosty. Kdybyste měli třeba huge pety nebo nějaký lepší, tak je to samozřejmě i hned zajímavější a hned budete dostávat lepší boostíky. No ale jak to udělat? Co jediný potřebujete udělat, půjdeme prostě do Trading Plazy. Nechte ty balónky, nestřílejte pořád do nich, sakra. Balonci jsou hodný. Takže jdeme do Trading Plazy, tak to můžeme klidně skipnout. No a samozřejmě víme, že když zmáčkneme F-ko, tak se dostaneme rovnou tadyhle do toho menu a to využijeme. Takže nám vyskočí rovnou F-kem inventář a my, když se teleportneme zpátky do normální oblasti, tak i hned, jak tam budete, zmáčněte F-ko, aby se nám otevřel ten inventář a rychle odnendáme a sundáme nejlepšího peta a zase ho tam nahodíme. Vidíte? A mám to tady, jo? 6 pětů z 5. Jo? Easy peasy prostě. Samozřejmě můžete to udělat i rychleji, někdy se vám tam povede glitchnout, že tam můžete mít třeba 10 z 5, jo? A tím pádem se vám tady nastakujou, jak si můžete všimnout, na tom dvakrát super Georgička, kterýho jsem vlastně předtím vůbec neměl, jo, a dal mi další bonusový procenta, abych měl štěstí. Takže klidně můžete vyzkoušet, do komentáře mi napište, kolik se vám povedlo nejvíc naklikat petů, abyste tam měli. U mě je tohleto 6 z 5 prostě, jak tady vidíte. A jo, sválně se pochlupte, jak jste dobrý dupeři prostě a jak dokážete nadupovat ty své vlastní pety. Takže to určitě využijte, pokud máte tyhle ty pet charmy, jo, jako nevyplatí se to asi dělat u normálních, ale když máte nějaký dobrýho peta, který má třeba 10% boost navíc nebo 15% boost, tak proč to jako nevyzkoušet a když to tady Preston dává, tak si to tam můžete dát úplně zadarmo. Vidíte, že mají úplně stejný čísla i stejný roll prostě, jo, takže on se doopravdy jakoby naduplikuje a vy ho prostě máte u sebe teoreticky dvakrát, jo. Neskoušel jsem, jestli to jde prodat, jo, klidně to můžete někdo vyzkoušet, ale já se vás nenavedu, abyste to dělali. Já vám jenom říkám, jak tady získat víc štěstíčka a víc štěstí v tomhletom otáčení tuhletou kostičkou. Tady něco zaroluju. Ale bychom si dali nějaký šťastný roll, ne? Jako už je to fakt jako dlouho, co tady mám tohleto, dobře, už je mám dvakrát, co tady mám tohleto peta, jak jako fakt mi nic nepadá, na to, že tady mám koupený tyhle ty nesmysly, tak jako hej, Prestne, prosím, mohli bys mi dát něco dobrého, krásného. Když podíváme se do inventáře, mám tady nějakou rolovačku, mám tady 5 instantních pouštů, tak já to tady před vámi jako vyplejtvám, jinak když tímhle tím spojováním, nikdy nic moc jako dobrýho nepadlo, no, tak jako, jestli vám to padá, tak máte štěstí asi větší než já, protože já mám doopravdy smůlu i tady. On asi Preston ví prostě, jaký já mám účet, jak pet simulátoru, tak pet simulátoru Go a nechce mi tam pustit něco jako hezčího a nejkrásnějšího. Mohl by mi padnout víc jak 500 000 pet, protože tady máme, koukám na splnění ještě jeden úkol, tady z 0 z 1, tak by to bylo hodně fajnový. Já tady nechám doběhnout, aby jsme měli ještě tady navíc rainbow, aby se nám hodilo navíc k tomu štěstíčku a pak budeme doufat, že nám padne něco dobrýho. Takže za chvilku se vám přihlásím. Teď jsem si vlastně uvědomil, že tady nemusím čekat jako nějaký ocásek, když já tady mám tyhle, tak já si tu kostičku rovnou proměním. A jo, jdeme na to. Tak vidíte, jaký já jsem maximálně smůle. Takže tohle si tady aktivujeme, boostíky tady aktivovaný mám a prosím, ať si splníme tenhle ten úkol, Prestne. Byl bych moc vděčný. Pojď jeden roll. Ne, já už tam viděl 700 000.
A teď je možný, chlape, jeden zlej, prostě, ty bych si dá něco do... Dům? Nice! Takže ono se vám to doduplikuje i takhle. To se mi líbí, no škoda, že nemám víc jako petů, který by mi tam dával, jako třeba toho Wolverina. Příště potřebuji schodit Wolverina a Georgička, aby se mi tam naduplikovali oni. Protože nechci, aby mi tam házel tohle, no. A nebo kdyby mi tady padl teďka milionovej. No jdem to ještě zkusit, jsem úplně nadšený z toho teďka. Že dáme ještě zase Rainbow Potion jeden, dáme si tady tohle. Prosím, prestaň, nikdy jsem po tobě nic moc nechtěl, jenom jednoho malýho huge, prostě, znáš tě. Já jsem velice skromný kluk, prostě. A prostě mi to nedá toho půl milionáka, to není možný. Kámo, ty to děláš sválně, že? Ty to děláš normálně sválně. Kámo, se mi to tady aspoň takhle dočte. Kámo, kolik mám ještě? Jednou rainbow. A dáme si teda ty mega, abyste věděli, že pak jsem jako fakt jako smůla. Pojď! Půl milionový opeta. Yes, Fluffyček tam je. Nice. Ale jako tak mohli jsme dostat něco lepšího, ne? Přesně. Ale tak jako dobrý. Dodělali jsme si aspoň tyhle ty úkoly, což je velice pozitivní. Jen mi to tam naďukej. Tak, super. Nice, bombička. Další mega odměny. Tak, a budeme mít ještě další úkoly. Jasně, aspoň můžeme mít další věci. Já si to samozřejmě proměním na tu lepší kostičku. Takže jdeme tohleto, goldíček, a kde je zlatý? Zlatáček, yes, bombička, máme ji proměněnou. Prosím. Ještě si jste jim mohl dát tohleto, já tady nepapám tohle ovoce. Já jsem nepapal ovoce, asi stejně to na to nemá vliv, ale to je jedno, ale tak v zájmu, aby jsme jako něco pro to udělali, mysleli jste, že pro to něco děláme, tak jak to tam takhle nafrkám. Tak, rolovačku si tam jednu prdnem. A jdeme s touhle galaxy kostičkou! Pojď! Jo, 700 000, jako, no ještě jsem ho neměl, nice! Škoda, tady nemám úkol teďka na to. Škoda, že na to nemám teďka úkol. No a mám tady asi poslední točeníčko, Zastav mi to, to jsem nechtěl. A chci tam. Máme rainbow, máme ještě jednu rainbowku. OK. Tak pojď, milionový opeta, ať to vidí lidi prostě, že mi nějaký něco padá, dobrýho, krásnýho, nejkrásnějšího, drc, pojď. Tak tohle ten pet by byl hrozně dobrý, pet simulátoru 99, jo, pamatujete si, máme tam tohletoho peta, jak chodíte po těch schůdkách, jestli to pamatujete, já nevím kolik je, to bylo by, že tak možná 2-3 jsou peti, jo, ale jako tady. Tady se mi to fakt jako nehodí, vresne, prostý, proč si na mě tak zlý? Pojď zlatou kostičku, dej mi tam něco obyčejného. Tady kočička. Nice. Tak, šupity presto, je tady pán Tno, dobrý den, pane Tno, máte tady rolovačku zadarmo. Proč tohle nikdy nejde? Nikdy se na to přišel, možná, že musíte nejdřív vypnout tohleto a nikdy vám to pak se to jakoby vrátí. Musíte mi vypnout rolovačku, jinak vás to nepustí. No ale my pádíme do té poštovní schránky se podívat, co je zde poslanýho. O, díky moc všem za dárečky, zase jich tady pěkně uronilo. My jsme si mohli možná dát soutěž o nějakýho milionovýho peta. My jsme mohli, tyjo. Tak koukneme na to. A pozor, čím jsme skončili u mě, tak to by tady poslal Adámek. Díky moc. Tak jo lidi, my mohli jsme si třeba dát nějaký soutěž o nějakého milionového peta, napište, dneska jsme se tady ukázali menší podvůdek, tak napište podvod a váš nick, jo? Takže podvod a váš nick. Tak a já se právě podívám, kdo zase poslal největšího, budeš ve videíčku, budeš. My movíčko, hele co lidi, co říkáte na tohle krásného peta, jo? Prostě my movíčko, prostě vy víte, vy ho znáte prostě, to je borec, ten mu nejvíc padá věcí. Mají movíčko zatím vede se 7 milionama a 8,9. Udal se, já ti dám dráčku. Pane oficírku, co mi to píšete, pane oficírku? Takže jo, mohli bychom se tady vylosovat. Aha, tady je Hamiltoníček, jo, dobře. Máme tady docela dost milionových petů, takže jsme mohli vylosovat potom první, druhý a třetí místo. A hezky si to rozdáme prostě, tady máš jednu kočičku na lepší den, kočičky jsou dobrý prostě, kočičky jsou lepší než pejskové, 2,5 milionový pet za frendíka, kámo, tak to já ti ho pošlu rovnou naspátek, můžeš se normálně na mě napojit, pokud bys doopravdy chtěl maximálně frendíka, abys mě měl v přátelích, tak si kup stříbrnýho balonka a
nebo na Kikusiku Psubíka a já si tě přidám, není problém, pokud mě chceš mít přímo ve friendech. A jinak se krásně můžete normálně na mě napojit, není žádný problémek. Snad budu ve videu, budeš ve videu. Nemám víc, máš pěkných pár dalmatinků. Tak, tady máš něco za free, doufám, že budu ve videu. Jasně lidi, když to pošlete do poštovní schránky, tak vždycky budete ve videíčku. Tak, nemusíte posílat nejlepší, můžete posílat i nějaký jako horší, ale díky všem teda, máme tady krásný místečka teda. 8,9 ty pěti to asi vyhráli a 7,7, takže si dáme krásný soutěže o tyhle ty pětíky klejmovat, ale ne, ani skrytá malá aktualizace prostě nebyla. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohletoho videíčka. A neskoušej to prodávat ty pety, jo? 100% to nejde, ale jako neskoušel jsem to, tak nevím, ne, že vás to napadne. A mějte se krásně a mějte se krásně. Čus bus, největší autobus. Podvody jsou špatný, opakuju, podvody jsou špatný. Nikdy je nedělejte, nikdy je nedělejte. Čau.